tuto chvíli už bys měl umět vypočítat výkon pomocí práce a času. Dnes se tedy budeme zabývat, jak vypočítat práci nebo čas pomocí známého výkonu. Pokud to není první video, asi jsi nadšenec do fyzikálních výpočtů. Takže vítej. Nejdříve je nutné se podívat na vzorec, jak určit práci nebo čas, pokud znám výkon a tu druhou fyzikální veličinu, kterou nepočítám. Vycházíme ze základního vzorce, kdy výkon je určen prací, velikostí práce a času, ze který byla tato práce vykonána. Je několik opět možností, jak ten vzorec zvládnout. Ten první z nich, a takový jednoduchý, pokud ještě neumíš upravovat rovnice, je pomocí trojúhelníku. Jakmile máme tři fyzikální veličiny, je možné tento trojúhelník použít. Nejdříve si nakreslíme tedy ten trojúhelník, který rozdělíme na dvě patra, protože práce je v čitateli, bude i v trojúhelníčku nad čarou, čas je v jmenovateli, bude v trojúhelníku pod čarou a musíme přidat tu třetí fyzikální veličinu. Dole jsou vždycky dvě fyzikální veličiny v součinu. Mezi písmeny se psát nemusí, přesto to tady napíši, aby to bylo jasné. Zakryju fyzikální veličinu práci, kterou chci počítat, a z tohoto mi vyplývá, že vzorec pro výpočet práce, tedy té, co jsem schoval za ten obdelník, je roven součinu výkonu a času. Kdybys ještě chtěl jedno odvození, tak výkon je přece práce za jednu sekundu. Tedy pokud máš čas jednu sekundu, ano, T se rovná jedna sekunda, pak práce je rovna přesně výkonu. No a když tu práci vykonáváš delší čas než sekundu, tak logicky musíš násobit práci za jednu sekundu krát počtem sekund, kterou si tuto práci vykonával. A pak dostaneš velikost celkové práce. Takže celková práce. A toto je práce za jednu sekundu. Vzorec pro výpočet času určíme obdobně. Zakryjeme si čas a co nám zůstane? Práce dělená časem. Takže neznámý čas si můžeme spočítat jako podíl celkové práce a práce za jednu sekundu, tedy práce dělená výkonem. Celková práce je uvedena za určitý počet sekund, výkon je práce za jednu sekundu, čas nám tedy vyjde v sekundách. Za předpokladu, že práci dosadíš v joulech a výkon ve vatech. Pak dostaneme vždycky čas v sekundách. Když za čas dosadíme sekundy, za výkon vaty, logicky nám z toho vyplývá zvláštní nová jednotka pro práci, a sice watt sekunda. Násobné jednotky jako kilowatt sekunda, kilowatt hodina se používají zejména u práce elektrického proudu a v těchto jednotkách je pak i vyúčtování za elektřinu, domácnosti, firem, zkrátka každého, kdo potřebuje elektřinu. Říkáš si, no jo, ale přece práce jsme se učili, že je v joulech. Ano, to je pravda. Jeden joule je totiž velký jako jedna watt sekunda. Takže práci můžeme vyjadřovat buď ve watt sekundách a násobných jednotkách, nebo v joulech a násobných jednotkách. Jeden joule je roven jedné watt sekundě. Když si tohle budeš pamatovat, neměl by být problém. Takže to byl takový první způsob, jak si určit vzorec pro výpočet práce nebo času pomocí známého výkonu. V této části máme i takové odvození, jak si aspoň práci zapamatovat, když budeme vědět, že výkon je práce za jednu sekundu, nebo si vzorce budeš prostě pamatovat. Je to opravdu jenom na tobě, která metoda ti vyhovuje víc. Nyní se podíváme ještě na tu další, a sice pomocí ekvivalentních úprav rovnic. Vyjdeme opět ze základního vzorce, kdy výkon je roven podílu práce a času, za který tato práce byla vykonána. Takže přepíši vzorec
chci osvobodit práci, aby na té pravé straně, nebo to je jedno na které, zkrátka na jedné straně byla pouze sama práce bez času. Tady mi zavazí čas, který je ve jmenovateli, protože vlastně v dělení musím provést opačnou operaci a tedy vynásobit celou rovnici časem. Celou rovnici tím myslím, že všechny členy rovnice, ať jsou na levé nebo na pravé straně, musím teď vynásobit časem. Takže výkon krát čas se rovná. Opíšu práce lomená časem a vynásobím ještě časem. Platí stejné pravidla pro krácení zlomku jak u písmen, tedy proměnných, tak u čísel. Čas na pravé straně mohu zkrátit, v podstatě dostanu 1:1, tedy samostatně práci. Je zvykem psát neznámou proměnou vlevo, takže práci spočítáme jako součin práce za 1 sekundu krát počet těch sekund, tedy časem. Podobně budeme postupovat i v případě určení vzorce pro výpočet času pomocí známé práce a výkonu. Opíšu si tedy vzorec. Nyní chci mít čas, pouze čas, a chci ho mít vlastně v čitateli a samostatně. Takže jak ho dostat z čitatele, podobně jako v přiučování práce, tedy vynásobím celou rovnici časem, dostávám výkon krát čas je roven práci lomeno časem krát časem. Krácení zlomku funguje pořád stejně a nyní mám stejnou situaci jako pro práci. Ale já chci mít samostatně čas. Zavazí mi tady výkon na levé straně. Výkon je tu v násobení, takže budu celou rovnici dělit výkonem. Protože pak dostanu situaci. Výkon krát čas lomeno výkonem se rovná práce dělená výkonem. Opět krácení zlomku a už jenom jednoduchý přepis. Čas je roven podíl práce a výkonu, respektive celkové práce za určitý čas a práce za 1 sekundu. Jak vidíš, dostali jsme stejné vzorce jako pomocí trojúhelníku. Nechám čistě na tobě, který způsob si pak u mě ve třídě zvolíš. No a nyní schutí do příkladu. Jako vždy, nejdřív si přečti zadání, případně podtrhni, co znáš, co máš určit. Lojzička nakresla panáka ke skákání za 60 sekund. Známe tedy čas. Po celý tento čas jeho kreslení měla výkon 60 W. Kolik práce vykonala Lojzička při kreslení panáka? Není řečeno jinak, proto to bude práce v čaulech, respektive ve 20 sekundách. Čas je roven 60 sekundám, výkon 60 W. Kolik lžička vykonala práce ve watt sekundách, respektive v čaulech? Nechám na tobě. Napíšeme vzorec pro výpočet celkové práce, která je dána součinem výkonu, tedy práce za 1 sekundu a času. Dosadíme velikosti za výkon a čas 60x60. Tady se nemůžeš splést, že by bylo špatné pořadí, protože jestliže máš výkon jako první, musíš napsat velikost výkonu jako první v tom součinu. Práce je pak dána 6x6 je 36 a opíšu 2 nuly, tedy 3600. Protože mám čas v sekundách a výkon ve vatech, dostanu jednotku této práce watt sekundy nebo džauly. Jak jsem řekl, je to jedno. Jeden džau se rovná 1 watt sekundě. Napíšeme odpověď a jsme hotoví. Vždycky si vzpomeň a napiš na závěr odpověď. Bod za ní uznávám pouze tehdy má-li smysl, to znamená, že má podnět a přísudek, aby byl vědět co, kdo, jak a za kolik. A také musíš mít předchozí nějaký výpočet. I kdyby byl tvůj výpočet špatný, bod ti uznám, protože jsi prostě nějak postupoval a tím pádem máš nárok napsat odpověď a mít za ní bod.
Toto byl základní příklad bez jakýchkoliv převodů. Nyní trošku těžší z převody. Výkon elektromotoru elektrokola je 1,5 kW. Takže co to je výkon? Kolik práce vykoná, kolik práce, to budeme počítat, elektromotor kola při půlhodinové jízdě. Takže tady se nám skrývá čas. Nyní uděláme zápis, který pokud je kompletní a správně, je za bod. Takže výkon je roven 1,5 kW. Čas je půl hodiny a máme spočítat práci. Zas není řečeno jinak, takže můžeme nechat 20 sekundy nebo džauly. Nechám opět na tobě. Tak. Pozor na to, čas ani výkon nemáme v základních jednotkách a je nutný převést kilowaty na waty. Takže místo kila dá tisícovku a 1,5 krát 1000 i 1500. Waty nám zůstanou, to není nic násobného nebo vyjádřitelného číslem. Půl hodiny. Buď si budeš pamatovat, že to je 1800 sekund, tedy polovina z 3600 sekund, což je jedna hodina, anebo žádná celá 50 krát 3600, nebo si říct, že to je 30 minut a krát 60 sekund, dostaneš 1800 sekund. V tuto chvíli máme sekundy, waty, takže bez problému můžeme napsat vzorec pro výpočet práce. Ta je rovna součinu výkonu, tedy práce za jednu sekundu a času. Dosadíme velikosti výkonu 1500 krát 1800. Protože výkon máš na prvním místě v součinu, tak i velikost výkonu musí být na prvním místě v součinu. Čas je na druhém místě, jeho velikost musí být na druhém místě. Pokud bys to udělal jako 1800 x 1500, tedy takto, zaměnil bys pořadí a já pak nevidím, jestli vůbec rozumíš, co spíšeš, protože za výkon dosazuješ velikost času a to je rozhodně špatně. Takže pokud máš třeba špatné převody nebo nepřevedeš, ale dosadíš ve správném pořadí velikosti fyzikálních veličin, tak jak jsi si napsal vzorci, dostaneš bod. To je bod za to, že chápeš, která veličina má jakou velikost. Tedy za porozumění a za trochu pečlivosti. Ne za to, jestli tam dosazuješ správná čísla do vzorce. Práce je rovna. Z hlavy vynásobíme 15 x 18. To si můžu rozložit jako 10 x 18 plus 5 x 18. Tedy 180 a 90 je 270. A opíšu 4 nuly. 1, 2, 3, tady bude čtvrtá, tedy 2 700 000 a opět tady máme waty a sekundy, takže watt sekund. Elektromotor kola vykonal práci 2 700 000 watt sekund. Protože práce je tu v řádech milionů, tak byť to neříkám do písemky, můžeš udělat bonusový převod, v tomto případě na megawatt sekundy, protože kilowatt sekundy by tady neměly smysl. Vždycky se snažit, aby to bylo co nejmenší číslo, tedy na takovou jednotku, v tomto případě mega. Nemá smysl, abys dělal do písemky bonusové převody na všechno, co znáš, protože mě zajímá jenom prostě něco reálného. A 2,7 je menší než 2700, proto uznám pouze bod za megawatt sekundy. Pokud by to mělo vycházet třeba 600 kWh, tak samozřejmě na kilowaty. Je lepší, je dobré dělat takové převody, aby nevycházely vyloženě čísla menší než 0. To radši nepřevádějí vůbec. Ne vždycky, tedy každý převod uznám za bonusový bod. V tomto případě samozřejmě ano. Nyní se podíváme na dva příklady pro výpočet času ze známého výkonu a práce. První bez jakýchkoliv převodů, tedy naprosto základní a jednoduchý. Druhý už z převody. Za jak dlouho, tedy čas, dělník vykopal příkop na vedení nízkého napětí, jestliže měl stálý výkon 80 W a vykonal práci 160 000 joulů. Jakmile si zadání dobře přečteš, uvědomíš si, co znáš a co bys měl počítat, vše řádně zapiš v zápise. Takže čas je neznámý,
Vyjde nám v sekundách. Výkon je 80 W a práce 160 000 joulů. Nyní máš zápis hotový. Co znáš, co máš počítat. Udělej si ještě kontrolu, jestli je výkon v základní jednotce, vaty, je, práce v joulech, tak je. Proto můžeme směle přistoupit k tomu napsat si vzorec. Práce je rovna podíl celkové práce za určitý čas a práce za jednu sekundu, tedy výkonu. Dosadíme za práci 160 000, za výkon 80, krácení zlomku nám pomůže, v čitateli vyjmenovateli zkrátíme jednu nulu, 16 s osmičkou, zůstane nám 2 v čitateli a vyjmenovateli jednička, takže dvojka, 3 nuly, z toho vyplývá, že čas je roven 2000 sekund. Protože máme výkon ve vatech, práci v joulech, vyjde čas v sekundách. Samozřejmě 2000 sekund je hodně velký údaj. Nabízí se bonusový převod na hodiny, případně minuty. Tady to nechci, takže není nutné. Stačí, když napíšeš odpověď a máš vše splněno za plný počet bodů, pakliže si neudělal někde chybu. Dělník vykopal příkop za 2000 sekund. O odpovědi platí už to, co jsem řekl před několika minutami. Smysluplná, podnět, přísudek, ať je vidět prostě kdo, co a jaká velikost. Nyní další příklad. Jak dlouho trvalo Ondřejovi vykonat práci 16 kJ pomocí pevné kladky, jestliže měl stálý výkon 25 W? Je tady jak dlouho, tedy otázka na čas. A zjištěný čas uveď v minutách ve tvaru smíšeného čísla. Takže nejenom převody na minuty, ale ještě i převod na smíšený tvar čísla. Určitě máš zlomky rád, viď? Stálý výkon je 25 W, práce je velká 16 kJ a chceme zjistit čas v minutách. Zde píšeme jednotku, která je požadovaná. Když není požadovaná, tak základní. Ne to, že nám to vyjde v sekundách a pak musíme převádět. To si musíš pouze uvědomit, v čem vyjde, ale výsledek chci v minutách, proto sem píšu minuty. Takhle to vyžaduji po svých žácích. Je to z toho důvodu, že tím, pokud to napíše správně, tím mi říká, ano, já vím, v jakých jednotkách mám udělat výsledek. Opět rychlá kontrola na základní jednotky. Výkon ve vatech, to je základní jednotka. Kilojouly nejsou základní jednotka, je nutné převést. Kilo je číselně vyjádřeno jako 1000, takže 16 x 1000 je 16 000 joulů. To už je základní jednotka. Můžeš napsat vzorec. Čas je roven podílu celkové práce za určitý čas a práce za jednu sekundu, tedy výkonu. Z úsporných míst napíšu dosazení vedle, ty to píš tak, jak tě to učí v matematice nebo fyzice, nebo tak, jak jsi zvyklý. Čas je roven 16 000 lomeno 25, 16, 25 jsou nesoudělná čísla, nezbývá tedy než dělit písemně. V písemce obvykle nedovolu kalkulačky, takže je lepší, když si procvičíš svoji paměť a hlavu. No a čas je velký 640, protože máš čauly. Vaty, tak z tohoto důvodu vychází čas v sekundách. Dávej si na to pozor, myslím na to, že když dosazuješ v základních jednotkách, dostaneš výsledek v základní jednotce. Ale já chci minuty 640 sekund, tak tam se vleze 10 minut a zůstává mi 40 sekund. Proto jsem napsal do zadání tvar smíšeného čísla, což je v podstatě 10 a 2 třetiny minuty. Tam bys to dostal jako 40 60 po zkrácení na základní tvar zlomku, 2 třetiny. No,
Odpověď, asi hotov. Jestliže se ti nelíbí způsob zápisu času v odpovědi, ty to samozřejmě můžeš napsat tak, jak to výsledku, 2/3 hned za desítku. Můžeš to převést na desetinné číslo, ale ten tvar smíšeného čísla je lepší, protože v desetinném čísle by vyšla perioda, a sice 10,6 desetin periodických minuty. Nebo také 66 setin periodických, jak chceš, maximálně 2 desetinná místa. Tak, pro připomenutí si řekneme, za co všechno jsou body. Standardně bod za zápis, tedy že zapíšeš za zadání všechno, co znáš a co máš počítat. Jakýkoliv převod je vždycky za bod. Vzorec je za bod, dosazení je za bod, ale ne, že dosadíš správná čísla, tedy převedená, ale taková, která tam patří. Takže když je v čitateli práce, musí tam být velikost práce. Vyjmenovateli velikost výkonu, protože výkony vyjmenovateli. Ne opačně. Pokud to uděláš opačně a přesto budeš mít správný výsledek, nemáš bod za dosazení ani za výsledek. Protože když obrátíš obě čísla, nemůže ti vyjít 640, ale menší číslo než 1. Za správný výsledek je bod, za převod výsledku je bod, za odpověď je bod. Pozor, pouze tehdy máš ty nějaký výpočet, smysluplný výpočet. Byť třeba nemáš správný výsledek. Odpověď bez výpočtu prostě neuznávám. Pokud se cítíš, dál následují 2 sady příkladů. Jedna je základní, bez nějakých větších převodů. Stačí většinou vzorec dosadit a správně vypočítat velikost, ať už času nebo práce. A v druhé verzi jsou ty těžší. Máš tedy k dispozici 2 varianty příkladů. Bez převodu, s převody. Je na tobě, které zvládneš. Ty základní by měl zvládnout každý, kdo chce 3, 4 u mě. Ty další, kdo chce 1, 2. Tato verze je dělaná spíše jenom k procvičení a promrskání těch vzorců dosazení a výpočtu. Takže schutí do toho. A je to skoro hotové, protože je to opravdu velmi jednoduché. Udělej to bez kalkulačky, čísla jsou to opravdu velmi jednoduché. Pokud zvládáš zlomky, nemáš v podstatě co řešit, protože je to velmi, velmi jednoduché. Kdyby náhodou ne, opravdu snaž se bez kalkulačky. No a nyní správné výsledky. Jak vidíš, výsledek druhého příkladu by se dal jednoduše převést na kWh. V písence by to byl bonusový bod. Podobně oba časy 250 a 500 sekund na minuty, ideálně ve tvaru smíšeného čísla. Pokud se s tím chceš zabývat, můžeš to převést na desetinné číslo, obávám se, že tam budou periody, anebo bys musel zaokrouhlat, když to necháš ve zlomku, případně ve tvaru smíšeného čísla je to vždy přesný výsledek. A já radši přesné výsledky, než nějaké zaokrouhlené. Nemám se zlomkami problém. Tak co? Vyšlo ti to tak, jak udávají výsledky? Pokud nemám chybu a to by to tak vyšlo, pak si myslím, že čas vrhnout se na složitější příklady. Vážně jsi myslel, že ti ukážu další příklady a budeš mít do toho, kde pak. Nyní se podíváme ještě na jeden příklad, který by měl zvládnout každý, kdo chce mít u mě 1. Tedy, kdo chce té fyzice porozumět opravdu globálu. Protože zde nepůjde jenom o to učit práci či čas, ale trošku něco navíc pomocí těch fyzikálních veličin, které zjistíš. Určí velikost práce. Tak to zní jako standardní věc. Jestliže, kterou vykonal motor výtahu, dále velikost síly, kterou motor výtahu působil při jízdě výtahu z 5. do 10. patra, vzdálenost jednotlivých pater je 3,5 metru a jaká je hmotnost výtahu? Při této jízdě měl motor stálý výkon 8,75 kW a jízda trvala 8 sekund. Jejda, tady je údajů. Tak jdem na zápis. No, takže máme určit velikost práce. Základní nutka, takže asi čauli. Případně watt sekundy, uvidíme, jaký použijeme vzorec. Dále máme určit nějakou sílu, kterou působí motor. Síla ta je v newtonech standardně. A hmotnost výtahu. Tu určíme určitě v kilogramech. Základní jednotka pro makrosvět. Gramy jsou příliš malé.
co vlastně známe? A známe výkon 8,75 kW. Důležité je slůvko stálý, mohl by tam i ty průměrný, zkrátka spíš by měl být průměrný, protože při rozjezdu a při brždění má určitě jiný výkon. A že to je v podstatě průměrná hodnota. Známe i čas 8 sekund. Výkon není v základních jednotkách, takže převést na vaty 8750 W. No a co s tím? Tak známe výkon a čas. Z výkonu a času už víme, že jsme schopni spočítat práci. Takže směle do toho. A za chvíli známe práci. Práce je dána součinem výkonu a času, protože jiné dvě fyzikální veličiny neznáme. Dosadíme 8750 krát čas je na druhém místě, takže velikost času taky musíme napsat na druhém místě 8. Takže motor výtahu udělá práci velkou 70 000 watt sekund, tedy zároveň 70 000 joulů. Když známe práci, výtah jede kolmo vzhůru, kolmo k zemi. To znamená přesně proti směru gravitační síly. Takže můžeme použít práci na výpočet síly. To už máme z předchozích vzorců, nebo respektive výpočtu, kdy víme, že síla je práce dělená dráhou, protože práce je dána součinem síly a dráhy. No a známe co? Dráhu? No a dráhu jsem zapomněl napsat předtím. Dráha, což je vzdálenost dvou pater, je 3,5 metru. My těch vzdáleností máme 5. 5 x 3, 15, 17,5 metru. Takže výtah urazí celkovou dráhu 17,5 metru. Základní jednotka, super, nemusím převádět. Nyní mohu dosadit. Takže práci už máme vypočítanou. Takže dosadíme do vzorce. 70 000 lomeno 17,5. Napíšu vedle. Síla je velká rovných 4000 newtonů. A protože jde vlastně o gravitační, respektive tíhovou sílu, tak když bych chtěl, můžu napsat, z toho vyplývá hmotnost je rovna 400 kg. Kdo by si chtěl připomenout, proč rovna 400 kg? Použiju jinou barvu, ať se tady lépe vyznáme. Hmotnost je dána velikostí gravitační síly lomeno tíhovým zrychlením a tíhové zrychlení je 10 newtonů na kilogram, takže pak nám hmotnost vychází jako 4000 lomeno 10, hmotnost je rovných 400 kilogramů. Takže kabinka výtahu má hmotnost 400 kilogramů, motor působí silou 400 newtonů, motor výtahu, a vykoná při tom práci 70 000 watt sekund, respektive 70 000 joulů. Odpověď se mi sem nevleze. Ty ovšem nikdy nezapomeň, respektive vzpomeň si a vždycky napiš. Ptám se na tři věci, takže tady odpovědi opravdu musí být odpověď na tři fyzikální veličiny. V prvé řadě práce, pak síla a pak ještě hmotnost. Když nenapíšeš, neuznám ti bod, když by něco z toho cokoliv chybělo. Teď už opravdu slíbené těžší příklady. Nyní slíbené těžší příklady. První dva věřím, že budou pro tebe prnkačkou. To by mohl zvládnout i trojkař. Dvojkař 100%. Jsou to jenom převody a základní vzorce. U trojky tam už musíš určit sílu. Tedy podobně jako v tom předchozím posledním řešeném příkladu. No a ve čtyřce tam už dokonce hmotnost a také rychlost.
Takže dva různé údaje. Pozor na to. Takže schutí do toho. A věřím, že to zvládneš. Za chvíli se objeví správné výsledky. Zde jsou výsledky. Vím, že v druhém příkladu bys nemusel přivět na kilovat sekundy, protože vychází méně jak jedna. Jde jenom o trénink. O nic jiného tady. Takže doufám, že ti to vyšlo. Pokud ne, píš. Když přijdeš na chybu, taky píš. Nyní si vychutnej zasloužený odpočinek. Pokud si došel až sem, bez problému, si opravdu skvělá nebo skvělý. Jestliže ti toto video přijde užitečné, případně i tobě pomohlo, dej mi na něj like nebo mě začni odebírat. Drobnost přesto mi udělá obrovskou radost. Pokud si došla až sem, nebo došel až sem, klobouk dolů. Doufám, že ti video bylo k užitku.